Pane doktore, v neděli 7. července se v Příbrami koná Prokopská pouť a se svojí troškou domlína přijde i Hornické muzeum. Je tomu tak. Hornické muzeum Příbram je tradičním spolupořadatelem této akce. Po průvodu, který dorazí na Březové hory, bych chtěl touto cestou všechny posluchače a diváky televize Fonka pozvat do areálu Hornického muzea. Jednak všechny prohlídky v areálu Dolu Ana, Vojtěch i Ševčínského budou za symbolickou jednu korunu. A zároveň bych chtěl zejména pozvat na 14. hodinu do nádvoří Ševčínského dolu, kde proběhne kulturní program, který je připomínkou dvoustého výročí založení tohoto dolu. Ve 14. hodin zazní fanfáry souboru svatohorských trubačů, zaspívá cech příbramských horníků a hutníků a poté slavnostně otevřeme novou expozici, která bude připomínat nejvýznamnější období v dějinách březorského hornictví v 19. století. A protože to je doba panování císaře Františka I., tak se objeví i tento císař, který do Příbramy tehdy zavítal a na jehož počest byl důl pojmenován. Je to rovněž období napoleonských válek, takže se tam objeví rovněž šermíři, kteří nás přenesou do té doby. A aby u toho byla také legrace, tak jsme vyhledali v Análech, že mimo jiné ruský car Alexandr, který byl spojencem císaře Františka, zavítal rovněž do příbramy a nocoval v tehdejším Branišově zájezdním hostinci, pozdějším hostinci u Zeleného stromu, je to v místech na náměstí TGM, kde je dneska Komerční banka. A co se nestalo? Bylo to v době těch napolonských válek, jak už jsem řekl, a on cestoval za knížetem Schwarzenberkem, což byl tehdy vrchní velitel spojeneckých vojsk Ruska, Rakouska a Pruska proti Napolonovi. A tento car Alexandr se tam zahleděl trochu více do hospodské v této Branišově restauraci. No a později se tam narodil chlapec, který byl hodně podobný caru Alexandrovi. Takže i o tom bude scénka v podání souboru Adorea, což jsou šermíři z Olomouce. Takže všichni jsou srdečně zváni ve 14 hodin do areálu Ševčínského dolu. Zdar